Kde by ten zloděj mohl být? Já vím, kde je. Přímo tamhle. Jak to, že to zase nestřílí? Zkusím se tam kouknout. Ale já se do voka nestřelím. No, tak tohle bylo schválně. Už si počkám na autora tohohle dílu. Tak jo, jdu za tím zlodějem. A pak za Jakubem. Pomoc, mravenci, pomoci! Kurlanka! Sakra, nešli mi náboje. Pomoc, aršíve kurlanky! Mravenci, mraveniště, pomoc, kapřivy! Je to v pohodě. Time out. Tak dál.